povíme si něco o tom, jak pracovat se sidelinkou, to znamená top a bot, kdykoliv se nacházíme v situaci hry, kdy tier jedničky na sidelinkách jsou už pušnutý, zničený. Kdykoliv se tahle ta situace stane, ať už je to 16. nebo nějaká 20. minuta, tak kdokoliv jde na tu sidelinku, chytat tu vlnu těch minionů, co sem jde, ať už je to topář, ať už je to midvář, nebo klidně, ať je to ADčko, kdokoliv, tak vždycky tu vlnu chce chytat víceméně těsně před tím, než by se spálila. Jo, tady je tower range, takhle, to znamená ideálně já jako třeba topař, pokud bych šel chytat tady tu vlnu, tak pokud je ta vlna někde tady na vrchu, tak mě nezajímá vůbec, zajímá mě až když začne chodit, až když bude tady v téhleté oblasti, nebo když se to bude přibližovat, že bude někde tady v té oblasti, tak v ten moment nechám toho, co dělám tady na midu a pomáhám svým spoluhráčům a jdu na top a sfarmím si tady tu vlnu. Důležitý prvek je toho, že si to sfarmím krásně a že to pušnu tu, vlnu až za středovou linii. Jo, tím docílím, že když se tady tu vlnu pušnu nějaký dvě vlny nebo tři vlny klidně, tak se ta vlna klidně zastaví někde tady. A docílím toho, že enemy minioni mají kratší cestu k tomu, kde se potkají s mými miniony, to znamená quick math, 1+1=2. Tady se díky tomu bude stakovat vlna a bude se tvořit takzvaný slow push ke mně. A díky tomu na té sidelince budem získávat. Tady se vytvoří hrozně moc creepů a zabije to všechny ty creepy, co chodí od nás sem. A bude se to pomalinku zase pušovat zpátky k nám. A já když tohleto udělám, nechám tu vlnu tady, tak pak si za radostí běžím třeba na mid, nebo můžu běžet klidně do enemy jungle. Prostě co se nabízí, mám okno a nemusím řešit tady ten lane management té sidelinky. A potom zazdávám očkem pozor na minimapě, když se ta vlna už pušuje a stakuje a už je velká a už začíná být někde tady, tak už zase pokukuju potom, kdy já se zase seběhnu a zase si to pěkně vyfarmím. Jo, takže v ideálním případě v midgameu vždycky bych, a klidně i v late gameu, ale v late gameu už to není tak worf, tak v midgameu vždycky bych chtěl chytnout tu vlnu, odpušovat ji až za středovou linii, na základě toho se setupne slow push k nám a získávám hrozně moc goldů a ten enemy topař z tohohle třeba ztrácí.